Curva, curva, curva! Tak tohle to si fakt dojebal, Angele. Nejdřív ho střelíš a potom zdrhneš na střechu, kurva! Angele, lásko, co kdyby si mi odpověděl na jednu malinkou otázku? Co si to kurva jako myslíš, že děláš? Vlastně nemusíš. Vím, co děláš. Jsi až moc namyšlený a chtěl si mě opustit. Chápu to. Je po všem. Mě zastřelit nemůžeš. A rozhodně ode mě ani nemůžeš utéct. Myslím, že ti to můžu odpustit, Angele, ale budeš si to muset odpracovat. Na několik let opustíš hotel a půjdeš do šňupacího salonku, protože to víš, zlato. Ty a jen ty jsi ten vyvolený pro tuhle práci. Občas se na tebe vyserou. Aha. Naser si, ty fialovej přerostlej nádore! 70 skurvených let poslouchám tady ty keci. Já nejsem žádná tvoje láska, kurva, ani jiná zasraná hračka. Já už končím s posloucháním tady těch keců. No, aspoň jsem ti zasadil pěknou ránu do toho tvýho hnusného ksichtu. Můj posmrtný život je vtip. Celý vykoupení je vtip. Já neumím dělat správné věci. Jak s tebou, tak v hotelu. Tak už mě konečně střel, ať to mám za sebou. Jak poručíš? Ale musím říct, Angel Duste, že se mi po tobě možná i opravdu bude stýskat. Byl jsi skvělý stroj na peníze a úžasná kurva, ale hele, děláš, jako kdyby jsem si nemohl vybrat nějakou poslušnější. Co to děláš, brouku? Chceš si snad ještě naposled ochutnat tečku? Ne, radši si ho běž strčit do díry v ponožce. Zdá se, že toho kašpárka moc rád vytahuješ. No, nevděčná kurva. Skvělý úlovek, Husky. Máš štěstí, že vážíš tak málo. Chyť mě za nohy. Jestli tohle to není rytíř v bílé zbroji. Nemám to já, ale štěstí. Angele, pověs mi. Proč se mi kurva neřekl, že máš úmyslu sem jít? Nevěděl jsem, co se s tebou děje. A tak jsem tě sledoval. Já tedy odcházím, děkuji, že mi znovu pohlídáš na ksi. Já byl jsem ve válce a přesně tady ten výraz znám. Většinou ho měli chlapi předtím, než jim někdo vystřelil mozek z hlavy. Chtěl jsem se s tebou setkat dole, ale pár holek říkalo, že se zhora slyšeli výstřely. Došlo mi, že jenom ty budeš tak blbej, aby si sem šel. Tak jsem to šel raději obhlídnout. Neboj, to prase jsem nechal s Charlie a... Uni! No to prdele! Dávej si pozor na hlavu! To jsou svatý kulky, kretén jeden, sakra, proč se mu tak třepotáš? Zabíráš mi většinu zorného pole, tak se raději zdrž všech průpovídek! Tak rádiový démon si poslal na pomoc malinkou kočičku. Dobrá, jak chce. Myslím, že je na čase tomu snobovi ukázat, jak pracují opravdoví démoni.